Takže čau, já vás vítám u další prozkoumávačky a dneska si prozkoumáme bývalou raketovou základnu. Vlastně tamhle vidím nějaký budovy a ještě tamhle, takže dneska si to všechno prozkoumáme a my můžeme na to. Dámy a pánové, už jsme tady. Tady můžete vidět už první budovu. A nejdřív půjdeme tam, protože tam vlastně vypadá, že by tam něco mohlo být. To je protank. To tak vypadá. Takže tak, že si to tady natočíme. Tady můžete vidět, jak jdu. Nic zajímavého, tamhle ještě to. Je to taková menší budova, tam není nic. Takže tady můžete takhle vidět, jak je tady protank. No a dámy a pánové, tam tady, tak pokud tam bude cesta, tak se tam zkusíme podívat. Tak tady je to zezadu, vypadá to, že tady nebude žádný vchod, ještě se podívám tam dozadu, jestli by tam nebyl žádný. Je malá díra, takže se můžete podívat, jak to tam vypadá, tamhle jsou nějaký pytle. Podívejte se, jak tady vypadá. Takže tak. Dámy a pánové, tady můžeme vidět, jaký plech nebo co to je. A tady se ještě můžeme podívat. Jak vidíte, tak to je nějaký zrníčko nebo co to je. Takže tak. Tak já už jdu a tamhle v pozadí, tak už se můžete všimnout další budovy. Takže uvidíme. Tak dámy a pánové, já už se tady přibližuju. Takže už to vidíme zblízka. Jsem opravdu zvědavý, co tam bude. Tady se můžete všimnout. Takže uvidíme. Rovnou se tam půjdeme podívat. Uvidíme. Tady je to ohrazený, ale tady ten foto, vstup na vlastní nebezpečí. No, takže budeme si dát pozor, tady je nějaký ohniště. Potom půjdeme tam určitě. A dámy a pánové, vcházíme. Co můžete všimnout, tady jsou kuličky, protože co jsem viděl, tak se tady hrál Airsoft, takže to bude od toho. OK. Já zatím nebudu vcházet dál, zatím to tady tak můžete vidět. Počkáme. Když dámy a pánové, jdu, tady se celkem bojím. Tak tady můžete vidět, já jdu zatím sem. Tady nebudu radši dupat. OK, tady můžete takhle vidět, jako není to úplně stabilní, dáme další. Tady tam i komín. Tady ještě voda, takže jdeme tam. Tady radši chodit nebo já se tady celkem bojím, abych nepropad. Můžete vidět nějaký klacek. Co to je? Jo, to je vlajka. OK, tak tady překročím rychle, no, není to úplně stabilní. Tady můžeme vidět. OK. Takže to by byla první místnost. Takže my jdeme do další. Tak dámy a pánové, jdeme do dalšího baráku. Takže tak. My se podíváme sem a potom se podíváme za ty dveře. OK, tady je nějaký poklop. Můžete vidět. Tady je to úplně tak nějak jako stejný, ty poklopy. Tady jsou poklopy jenom. OK. Takže tak. No a teď se teda jdeme podívat tady za ty dveře. Takže tak. Můžete vidět. Tak. Je zajímavý. Tady to vypadá na nějakou koupelnu, jak si to můžete všimnout. Tak dávejte si na takovýchhle místech pozor, může se stát i něco špatného, takže tak. Tady je normálně komín, jak to vede nahoru. Takže tak. Takže jdeme do dalšího baráčku. Tady jsou schody, no tak jsem zvědavý, jaký budou, ale v pohodě, oni jsou
to je pevný. Tady můžeme vidět, je to tady prázdno, ale myslím, že tohle z toho je lednička. Víš, ale když bude pršet, napadne tam, tak si tady můžete i umýt normálně. Taková vana. Tak, tady vcházíme. Tak dámy a pánové, jdeme dál. Tamhle ještě určitě něco bude, tam to vidíme. To bude něco velkýho. No a tady je kryt, tamhle ještě vzadu, no tak. Tady je to full. Tady je to full. Takže pojďme se podívat sem, tady do toho krytu. A uvidíme. OK, myslím, že tady z druhé strany by to mělo být přístupný, tak ne? To je zasypaný, tak to nic. Ale strčím tam aspoň mobil, aby jsme všichni viděli, co tam je. Možná tam i půjde jít. Jestli tam i půjde jít. Vypadá to, že půjde tady. Tady je vstup. Takže pokud budete na nějakým podobným místě, nebo tady, dávejte si pozor, protože aby se vám nic nestalo. Jo, takže dávejte si pozor. Je tady velká ozvěna, že tady to můžete vidět. To je zbláznil, kámo. Vidíte to tady? Jo, to je dýmovnice, ty vole, jsem se lek. Já si tady na to posvítím baterkou. Respektive takhle. OK, jdeme sem. To je dýmovnice. Už jsem se lek, ty jo. To je jenom dýmovnice. Takže jdeme. Můžete vidět další budovy, tam se vydáme až potom. Teď se vydáme sem, tam to taky vypadá celkem zajímavě. Tak, jdeme tamhle vlastně, jak můžete vidět. Takže se tam jdem podívat. Dámy a pánové, tamhle můžete vidět ještě další budovu, takže teď půjdeme do tamtý a potom do tamtý. Takže dámy a pánové, už tady k tomu jdu. Uvidíme, co tam bude. Je k tomu teda fakt jako skvělá cesta, jak se můžete všimnout. No, tady dole je taky něco, jak můžete vidět. Takže dámy a pánové, tady nevím, co bylo dole, ještě se takhle můžete podívat. A my jdeme ještě tady takhle. Tak dámy a pánové, tady z druhé strany ještě něco. Co je tamhle vzadu? To vypadá jak nějaký baťoch. Nevím, co je tohle. Můžete všimnout. Takže tak a my jdeme dál. Tak dámy a pánové, máme tady další budovu, ta je teda menší, tady se můžete všimnout. A my tam teda jdeme. OK. No a pánové, my si přibližujeme tady k té budově. No a tamhle je kryt ještě vzadu. Takže tak. Jdeme se tam podívat. Opravdu velká budova, tam se můžete všimnout vzadu. Ještě něco tam je, takže pojďme. Pojďme se nejdřív podívat sem. Tak. OK, tady je volně něco jako madračka, tak to není madračka, OK. OK. Můžeme tady všimnout. Bude asi voda. Jsem se lep, že tady někdo se mnou je. OK. To jako neříkáme to. Je to tady celkem creepy. To ses posral. Tak teď jsem se tě mega lek. Já jsem se mega bal. OK, tady není nic. Tak ještě pojďme tady.
tady taky není nic, je tady celkem tma, takže já když tak zapnu blesk, zaplay blesk. Je to tady prázdný a to vůbec nevadí. Tohle je opravdu velká budova, tady můžete všimnout, jsou tady další a tam je sklep, takže potom se tam půjdeme podívat. A tady další, no tak jako to není úplně, dobrý. Co to je? Tak tady můžete vidět ještě. Ještě tam podle mě něco bylo tady vzadu. Ano, tady je to fakt jako, tady je to fakt velký. Tady jsme podle mě byli, takže tam nebudeme chodit. Okej. Tady nic jiného není. Tady můžete vidět nějaký sprchy. Hele, hele, hele! Pojď sem, pojď sem! Tady můžete vidět, kolik dveří tady něco. Tady necháme, ale tohle. Tati, pojď sem, pojď sem. Pojď sem. Ale podle mě tohle je to náboj, takže to si beru jako suvenýr. No. Dámy a pánové, tady můžete vidět ještě, bude asi zase koupelna. Tady můžete vidět nic zajímavého. A my jdeme asi dolů do toho sklepa. Tak dámy a pánové, tady vlastně to vede nahoru, kde jsme teď byli a teď jdeme tady do toho sklepa. Ok, tak tady je to mega creepy. Tak dobrý, zapnul jsem baterku, tady je mega skla, takže tak. Jo, tady, co to kámo, jo, to jsou od spreje. To jsou spreje, tak ještě tady něco, ještě máme. Tam nic asi zajímavého nebude, takže tak, já už radši jdu. Dámy a pánové, zase jsme tady něco našli. Tak dámy a pánové, a tady je asi to nejhlavnější, co tady, já vám to takhle natočím z dálky, jak si můžete všimnout. No a dámy a pánové, my si to teď jdeme prozkoumat. Tak dámy a pánové, jdeme sem a uvidíme. Pancířový dveře, hele. Pancířový dveře? Jste za nima. Uvidíme. Tak dámy a pánové, tady jdeme opatrně, jak si můžete všimnout, ty vole. To je vysoký jako blázen. Tam to bude asi zamčený. Tak dámy a pánové. Teď jdeme tady. Tady je to teda zavřený. To můžete všimnout. Ale myslím, že tady by to mělo být otevřený. Můžete vidět. Potom se ještě koukneme za ty dveře a potom je tam vzadu ještě malinký bunkr. OK. Že vstupujeme sem. A jdem. Tak dámy a pánové, můžete tady všimnout, tady už je to zavřený, takže tam asi něco zajímavého bude. Tady asi nic. Takže tady dámy a pánové, asi se něco bude skrývat. Hangár. Hangár, takže nevím, tady to je nepřístupný. Takže tak. To jsem celkem zklamaný, ještě něco se pokusíme tady vybojovat. Se tady kouknout. Jak se můžete všimnout. Opravdu obrovský a je mi hodně líto, že tam nemůžeme jít. Koukejte. By měl být ještě kryt a ještě je tady. A potom se podíváme za ty pancéřové dveře. Takže dámy a pánové, na to se ještě můžete těšit. No a doufám, že tam něco najdeme. Takže tak. Uvidíme, jestli tam něco bude. Tak. Dámy a pánové, tady je opět ten kryt. Zase z druhé strany je to tady přístupný. Takže tak. Je dámy a pánové, tady jo, dobrý. Poho. Tam jakoby já chodit nebudu, ale takhle to tady nějak vypadá. Takže tak, takže my jdeme
My jdeme dále. Panové, tady je obrovská díra dolů, jak se můžete všimnout. Tady je teda tohleto obrovský. Můžete všimnout další díra. Tady to je opravdu obrovský. Štve mě, že tady do toho nemůžeme jít, protože to by bylo fakt zajímavý. Ale uvidíme. Uvidíme. Tak. Tady další díra. Radši ani tam nebudu chodit, protože jsem takový nemehlo, že by už to asi viděli záběr z té díry. Takže tak. Nebo byste tam viděli mě. Teda co? Tamhle je ještě jeden kryt a potom půjdem za ty pancéřové dveře. A teď tady se ještě koukneme tady. Tady nic není, to je jenom díra. Tak tady je ta budova, kde jsme byli. A teď vlastně jdeme tamhle na ten kryt a potom se podíváme za ty pancéřové dveře. Byl takový vrchol tohohle z toho videa. Takže tak. Že uvidíme, co bude v tomhle tom bungru. To tady je fakt obrovský. Fakt jako mega. A tak. Takže my jdeme tam. Uvidíme, kde tady bude vchod. Jo, až tady úplně z druhé strany. To je dobrý kolotoč. A jestli tady vůbec bude. Jo, je tady. Můžete všimnout. Zase je tady tohle modrý. Tak a tady je tma. Tak dámy a pánové, tady se můžete kouknout. Takže tak, no a teď jdeme do ty pancéřové dveře. Jak se můžete podívat, Nikolka našla návoj. Uka. Jo, to je tohle ten, to je tohle ten airsoftovej. Tak a my se tam jdeme podívat ještě teda tam a tady můžete vidět to, co jsme našli. Myslím, že jsou to náboje, tak můžete všimnout. Uvidíme, jestli si to vezmeme jako suvenýr domů, ještě uvidíme. Takže tak, no a my jdeme za ty pancéřové dveře, no a uvidíme. Takže dámy a pánové, už jsme tady. Tady už jsme teda. Tam nějaký lidi, takže my počkáme, až odejdou, no a uvidíme, co tam bude. Tak dáme, pánové, my už tady jdeme. Tady vidíte. A tady jdeme. Tak dáme, pánové, tady si můžete všimnout, za chvíli tam teda půjdeme. Už jsme tady teda za tím a to tady můžete vidět. Tohle, to je velký, jsou nějaký dveře. Vstup na vlastní nebezpečí. Tak, tady můžete vidět, no a my jdeme. A tady můžete vidět i tady ty trubky, co tady vedou vlastně. Tady dámy a pánové, tady je nějaká kotelna, nebo nevím, co to je. Tady jsou ty velký. Takže tak. Tak. Tady můžete vidět. Tady jedna místnost, tady nic moc není. OK, tam je něco, hele. Bych tam šel klidně potom, za chvíli. OK, tady vidíte nějaký pojistky, nebo nevím, co to je. Ale tady prostě vidíte tady nějak prostě to jako smrdí to tady takovým těm popelem nebo prostě kouřem. Dobrý, a tady mám ještě nějaké hůře. Tak tady můžete vidět nějaký stroje. Tady můžete vidět. To je to tady fakt obrovský. Ještě potom půjdem do té díry, co tam je. Takže jdem. Tady je nějaká díra tam nahoře. Tady jsou kanceláře nějaký, teda. Počkáte, ještě tady, hele, mé probouraný dveře, ty vole. Tak jak se můžete všimnout, tady, co to je?
Tak, já bych šel ještě tam dozadu, tak jdeme, no, když tak. A to. Tak můžete vidět. Tady jsou kanceláře, všechno možný, hele. Takže tak. Yes, tady. Všechno možný a tady se kouří, jak mě to možná asi nevidíte. Ale já vidím, jak se tady kouří a fakt jako to tady smrdí, nebo jako ne, úplně to nesmrdí, to není úplně smrad. Tady můžete vidět, byla asi ta díra, takže tak. Tak, my jdeme dále. Tady je nějaký žebřík, tady ještě můžete vidět a tady jsou nějaký umývárny, ještě záchod, normálně zbořený, tady je umyvadlo a tam nějaký, nevím. Ne, Janek, on si natáčí nesmysly, ale no tak. Tak nikomu to neuštěk. No, tak snad nám tak nezapomíná. Tak, tady můžete koukat. Tady to překročíme, jdeme dále. Tak, posadíme tady. Tady bude půl. Takže tady to můžete takhle vidět. A ještě jdeme tam na druhou stranu možná, tam vám to asi jenom natočím. Takže tak. To je asi úplně jako podobný. Takže tak. Tady je ta díra, no a tady je to úplně podobný. Takže tak. Tak. Tak jdeme ven. To už jste tady mohli vidět, takže to bylo celkem zajímavý a my vycházíme ven. Okay. To slejzání ze schodů, to jsem se celkem bál. Ah, dobrý, je to nice. Dámy a pánové, tamhle v povzdálí můžete ještě vidět jednu z opuštěných budov, to bude asi poslední, co dneska proskoumáme, víc jich tady podle mě není, takže my se tam jdeme podívat. Tak dámy a pánové, už tady k tomu přicházím. Takže tak, no a jdeme se podívat. Jak to vypadá. OK. Už asi nic jakoby zajímavého. Tady je nějaká díra. No, nic zajímavého tady není, opravdu už nic tady není. Tady je nářadí pro havar družstvo. Takže tak, no a to by bylo asi všechno. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak určitě můžete dát like, odběr a zvoneček a my se vidíme u dalších videí. Ahoj!